Ahoj, zvu vás na největší jeepovej sraz v České republice, který se bude konat tady v Jihlavě na tankodromu Jihlava a na Pístovských mokřadech. Je to 2. a 4. června a jsou vítáni všichni s dobrou náladou a jakýmkoliv autem. Právě se nacházíme na vjezdu do areálu Jeep Weekendu, kde se nám spojují dvě místa. Doprava, tankodrom Jihlava, který je vlastně spojený s pístovskýma mokřadama, který je tady doleva dolů. A je tady zároveň i kemp Brána. To znamená, tady máte vjezd. Vedle budete mít infostánek na výdej merče a informace o co se týče organizace srazu. A zároveň je tady klidová zóna Brána, kde je takovej poloklid, protože samozřejmě tady bude i v noci nějaký provoz vozidel. Vzadu vedle té trafiky se nachází odstavné parkoviště na plaťáky. To znamená, máte to uzavřený a hlídaný security. A ty plaťáky tam nepřekážejí v provozu a na kempování dalším účastníkům. Právě se nacházíme na klidovém kempu Kaskády, který je na kempování asi nejhezčí na Jeep Weekendu. Posekaná tráva na každý kaskádě na levé straně je elektrika, kterou si můžete na podobu srazu využít. A je tady i veřejné osvětlení, takže světlo tady bude, elektřina pro vaše potřeby a na každý kaskádě je nějaký omezený počet míst, abyste se úplně moc nemačkali. Tak právě se nacházíme na kempu Žlutý poloklid, kde je kempování stejně jako na rudý zóně zdarma. Jak je vidět, dostanou se sem i obyčejní osobáky. Budou tady samozřejmě i toalety, jo, takže není to o tom, že byste byli úplně bez zázemí, ale není tady připojená elektrika. To znamená, sem nemusíte platit nic navíc, akorát si zarezervujete tu zónu a pouze na klidové zóny na Pístovských mokřadech, tak tam je potřeba udělat rezervaci. Tak v tuto chvíli se nacházíme na rudý bezklidový zóně na tankodromu. Zem taky není potřeba dělat žádnou rezervaci, protože je zdarma. K dispozici tady bude elektřina, tamhle v tom Antoníčku. A ta je taky zdarma, je to na naše náklady. Každopádně, tady je potřeba počítat s tím, že zde se budou pohybovat auta v noci a tím pádem tady rozhodně nebude klid a ticho. Jo, takže pokud chcete s dětma někam do klidu, tak doporučím spíš klidové zóny na Pístově. Tady se nacházíme teda na tankodromu Jihlava a ten vám ukážeme teď z výšky. Thank you.
tuhle chvíli se nacházíme na tankodromu Jihlava, kde, jak jistě víte, jsou cesty jak pro sériovky, typu SUV, Renegade, Patriota a tak podobně, nebo i třeba pro veterány, protože ne každý chce ty veterány někde topit. Tak i pro utopení vašich oblud se šnorchlama na velkých kolech, prostě areál nabízí vyžití pro všechny majitele Jeepů a různých dalších terénních aut, protože tady si najde opravdu každý to svý. Právě jsme na výstavní ploše, kde bude k dispozici i catering na oblažení vašich žaludků a chuťových buněk. Takže tady bude v budoucnu zákaz vjezdu, tak jako na každém Jeep víkendu. Je to hnedka vedle klidového kempu haly, takže nebudete to mít ani daleko. Zároveň zde si naberete pitnou vodu, která je tady tekoucí. Za halou se bude nacházet kontejner na odpadky, takže vaše odpadky prosím vynášejte tam. A zde se budou taky nacházet naši milí partneři se svými výstavními stánky. To znamená stánek IMOFI, kde se podíváte na nový auta, stánek od ARB 4x4 Daibich, který budou ukazovat svoje vestavby a zároveň doplňky na offroad. Tent for Rent, který vám ukáže svoje střešní stany a zároveň i bydlíky, abyste si na vašich cestách overlandových užili nějaký pohodlí. Bude tady brašnářství Tecl se svým stánkem i aktivitami pro děti. A když už jsme u dětí, tak v sobotu od 10 do 2 pro ně máme aktivitu. V našem areálu najdou 3 stanoviště a na těchto stanovištích budou mít pro sebe aktivitu. Pro dospělí máme taky aktivity. Večerní pro drsňáky, razítkovací soutěž v obou areálech naraz a přes den pro ty méně odvážný, potom ta sama razítkovací soutěž s jinýma bodama, tak abyste si mohli projezdit celý areál. Ono totiž tady na těch cestách v obou areálech najdete až 18 km tras, což si myslím, že není úplně málo na to, jak ty areály jsou vlastně rozlehlý. Počítáme samozřejmě i s tím, že si svoje auto můžete pochroumat. A proto bude otevřený po celou dobu konání srazu servis dole pod zónou Kaskády. A tam též se bude nacházet i myčka. Myčka ale slouží k tomu, abyste si umyli skla, světla, chladič a takový to nejnutnější, jako je třeba SPZka, abyste se mohli dostat zpátky na silnice a nesunuli vás tam policajti. Myslím si, že hlavní tahák anebo vrchol programu je sobotní spanilá jízda do Telče. Do Telče máme domluvený vjezd do pěší zóny, takže je to docela výjimečná situace a rozhodně vy se tam jako normální účastníci nebudete moc podívat. Vyrážíme v 3:30 právě do té Telče, která je odsud vzdálená 28 km a ta spanilka by měla mít půl hodiny. Máme to krásně domluvený. Takže vyrazíme pěkně ve vláčku, všichni za sebou a rozhodně si to užijeme. Tak a teď nezbývá už nic jiného, než vás na ten náš Jeep Weekend, který tvoříte i vy, naši účastníci, pozvat. Bude se konat 2. až 4. června tady v obou areálech, který jsme vám právě ukázali. Je to sraz, který tvoří, jak jsem říkal, hlavně vy, účastníci. Takže jaký si to uděláte, tak vy to budete mít. Kdo chce jezdit, má tady možnost. Kdo chce kempovat, má tady možnost. S rodinama, sám, je to úplně jedno. Vítáme úplně každýho. A jako poslední věc, máme rezervační systém. Ten rezervační systém běží tak, že do 31. května můžete objednávat vjezdy a samozřejmě kempovací místa. Čím dřív to uděláte na ty hezký místa, tak se dostanete. A potom do 6. května objednáváte merch. Ten merch máme opravdu vymazlený, takže objednávejte, protože my to pak necháme vyrobit, ale kdo nemá objednávku dopředu, tak pro toho tu věc mít nebudeme. Bohužel je to tak, že nevyrábíme na sklad.
Takže www.jeepweekend.cz, tam najdete úplně všechny věci, včetně obědů na sobotní den tady v cateringu. Tak jo, budeme se na vás těšit a děkujeme, že nás sledujete.